Sejdeme se na Freši. Jirka, Radek a jejich hosté. Sejdeme se na Freši. 10 vteřin. Stojíš v tunelu, ruce se lehce třesou, ale hlava je neuvěřitelně čistá. Vnímáš hluk tribuny, který se slévá v jeden šum. Díváš se před sebe a víš, že tady rozhodně nestojíš náhodou. Roky dřiny, bolesti, pochybností, všechno se smrskne do jedné jediné myšlenky. Teď. Gong. Otevřou se dveře a ty vybíháš na hřiště mistrovství světa žen ve florbale 2025. Dámy a pánové, posloucháte Sejdeme se na Freši a přesně tenhle moment si dneska rozebereme s naší hostkou. Nelou Sikorovou, hráčkou florbalových Vítkovic a vícemistryní světa ve florbale. Nelo, ahoj. Ahoj a děkuji za pozvání. Nelo, prosím tě, pamatuješ si ten moment, přesně ten moment, když ses dozvěděla, že jedeš nebo že budeš na mistrovství světa? Ano, pamatuju si to naprosto přesně, bylo to dopředu, než jsme zjistili, že jako celkově všichni, než se to rozvěděli, já jsem to věděla dřív, volal mi trenér a bylo to pro mě úplně něco neskutečného. Hnedka potom jsem volala mamce, taťkovi a všem tady z rodiny jsem to oznámila a bylo to fakt super. Možná ta otázka je taková banální, ale jaký je rozdíl mezi tím snem být na mistrovství světa a být tam skutečně? No tak být tam skutečně je samozřejmě lepší a člověk i víc vnímá to, jaké to vlastně je. Ta představa nikdy není taková, jaké to potom je ve skutečnosti a ta atmosféra a to všechno. Až takhle jako neskutečné jsem si to nedokázala ani představit. No a to nás zajímá ty emoce, protože ty trénuješ, já nevím, 4x, 5x týdně normálně. A když se dozvěděla, že pojedeš na mistrovství světa, tak si trénovala 7x týdně. A obecně ty emoce jako takové, jak to tam působí na člověka, který má natrénováno, ty jsi hráčka skvělá, takže proto si na mistrovství světa byla, ale najednou tam jsou ti lidi, ta atmosféra, ti zahraniční hráči nebo ty hráčky, tak to je ten rozdíl oproti normálnímu běžnému stavu? Určitě ta kvalita těch týmů je úplně jiná než tady v naší lize, to se nedá vůbec srovnávat, když vezmu Švédsko, Finsko, Švýcarsko a no, ten tréninkový plán, ne, že by se měnil v počtu tréninků, ale spíše jsem to přizpůsobovala tomu, takže prostě ty tréninky už nebyly třeba tak náročné vzhledem k tomu, že nás čekaly těžké zápasy oproti lize, která se na chvíli zastavila. A potom prostě ti diváci, já troufám si říct, že už jsem si na to trošku zvykla ze superfinále, které jsme hráli vlastně tuto sezónu i tu předešlou. A tak to na mě zase tak moc nepůsobilo, že bych byla nervózní nebo tak. Spíš se člověk musí zavřít do nějaké bubliny a nevnímat to, ale zároveň potom vidíte ty vaše fanoušky a hrozně vás to nakopne. Je fakt, že asi atmosféra mistrovství světa a superfinále je velmi podobná, protože na oba dva šampionáty chodí několik tisíc, možná desítek tisíc lidí, že? Ale co musí špičkový sportovec, sportovkyně obětovat pro takovýhle výkon a pro takovýhle zážitek? Hrozně moc. Jako ten čas, který my jako třeba jezdíme na zápasy, víkendy nemáme vůbec volné, i co se týče školy, je třeba si to nějak rozvrhnout dobře, aby se to všechno dalo stíhat. A vím, že spoustu sportovců to třeba nezvládá, co se týče té školy a tak, ale já se snažím, protože vím, že ten florbal není sport, který by mě úplně uživil, tak to zvládat obojí. A zatím se to asi celkem daří, tak jsem ráda. To je pěkné a my jsme zažili ty emoce, když celá republika žila florbalem a vy jste nakonec ve finále skončili na 2. místě. Teď bezprostředně už to není po tom finále, ale s nějakým odstupem. Je to pro tebe pořád výhra anebo trošku zklamání? Je to těžká otázka. I z hlediska toho, že jsem na mistrovství jela spíše jako náhradník, tak nechci říct, že to je úplně zklamání, to ne. Jako jsem hrozně ráda, že jsem toho mohla být součástí, zažít tu atmosféru, bylo to super. Ale když člověk nehraje tak moc těch zápasů, tak se cítí přece jenom o trošku hůř, než ty holky, které to hrály, bojovaly v podstatě o tu medaili. Já jsem tam s něma byla a snažila jsem se je co nejvíce podpořit. Takže teďka opožděně už bych řekla, že to 2. místo je krásné, ale bezprostředně potom to ovšem hodně bolelo.
Ale samozřejmě druhé místo je krásné, navíc v takové konkurenci a v takovém šampionátu, který se konal tady u nás doma, jednak v Brně, ale samozřejmě to finále také v Ostravě. Dámy a pánové, vy posloucháte pořad Sejdeme se na Freši. Dnes se bavíme o tom, jak probíhalo z pohledu hráčky florbalové mistrovství světa a hnedka po písnice se dozvíte, jak vypadá takový obyčejný den hráček na mistrovství světa ve florbale. Sejdeme se na Freši. Sejdeme se na Freši. Jirka, Radek a jejich hosté. Sejdeme se na Freši. Po krátké komerční přestávce vítejte zpátky ve studiu, ale hlavně si připomínáme atmosféru florbalového mistrovství světa 2025 žen, které probíhalo v Brně a v Ostravě. Dneska sejdeme se na Freši s Nelou Sikorovou. Nelo, mě by zajímalo, co dělají hráčky celý den, když hrajou, anebo když nehrajou. Jak vypadá takový typický den sportovkyně na mistrovství světa? Tak den začíná samozřejmě snídaní, která je vždycky, máme obrovský výběr, což je na tom úplně skvělé, takže si vždycky pochutnáme, potom většinou je nějaká aktivace ve formě procházky nebo cvičení, dokonce jsme měli i tančení v bazéně, tak to mě hodně bavilo a potom máme nějakou dobu volna do oběda, po obědě opět nějaké volno, anebo už se začínají řešit taktické věci. A samozřejmě záleží, kdy se ten zápas hraje, ale kdyby se hrál někdy až k večeru, tak máme meeting k soupeři a taky řešíme naše věci, co budeme hrát a tak dále. No a pak je ten zápas, na ten se připravujeme v podstatě celý ten den, ale začíná to, pro mě to vždycky začíná tím, jak nastoupíme do autobusu, tak už začínám cítit tu atmosféru toho, že už je to tady. A my jsme vždycky jezdili na zápas autobusem, takže už nám tam hrála hudba a pak už to vypukne, vstoupíte do té haly a už je to ono. Ta příprava mě zajímá, jestli, když víš, že třeba budete hrát proti Švédsku, jestli je speciální příprava na každý tým nebo univerzální příprava, která funguje na kterýkoliv tým, ať je to mistrovství světa nebo mistrovství Evropy, to je jedno. Každý ten soupeř hraje jinak, takže každý soupeř má svou přípravu. Samozřejmě je rozdíl třeba, jestli hrajeme proti Lotyšsku nebo Švédsku, tak ke Švédsku by ta příprava byla trošku větší a tím, že ta kvalita v tom týmu je větší, tak je to pochopitelné. Ty jsi zmínila, že když nastoupíte do autobusu, tak tam vždycky hraje už nějaká oblíbená hudba a právě jsem slyšel, že každý národní tým má nějakou svoji oblíbenou písničku, nějakou skladbu. Jaká to byla v tom vašem případě? Poslouchali jsme hodně českých písniček, samozřejmě to musí být, když jsme česká reprezentace. Těžké asi vyjmenovat jednu písničku, myslím si, že naše DJka tam pouštěla spoustu dobrých písniček a nebo nám ještě hrála často Adele, takže opravdu záleželo na vkusu asi každé z nás. Ale tak Adele není moc nakopávací píseň, ne? No tak nevím, co k tomu říct, jako spíše ty české byly víc nakopávací. Já bych Adele pouštěl třeba, když je regenerace, ne? Takže jste někde v sauně a pustíme Adele. To by mě zajímalo, jak ta regenerace funguje v praxi, protože je tady trénink a je tady regenerace. Co převažuje třeba na mistrovství světa? Určitě ta regenerace je důležitá. Samozřejmě ty tréninky jsou nějak přizpůsobené tomu režimu a vždycky, když trenér cítil, že už je toho na nás víc, tak se ty tréninky zvolnily, nebo naopak, když jsme měli toho víc jako těch sil, tak jsme tam zase, to bylo víc aktivní a potom ta regenerace probíhá vlastně tak, že se protahujeme po tréninku a večer jsme měli možnost sauny, bazénu, všeho tady tohoto wellness, takže to bylo hrozně super. No a co se na takovém šampionátu jí? Máte vlastního kuchaře, anebo se podřizujete režimu nějaké jídelny, která je v hotelu například? Tak konkrétně na mistrovství světa jsme měli svoje hotely, takže tam vařili přímo pro nás a nevím přesně teda, kdo to připravuje, jestli to tam nějak je dané, ale vždycky jsme měli na výběr ze 2 jídel a dezerty nechyběly, takže já jsem byla spokojená. No, když bylo mistrovství světa teď v České republice, Brno, Ostrava, tak měla si čas i na rodinu, že byste třeba se setkali, nebo to bylo čistě jako na vojně kdysi, že nesmíte z toho okruhu těch hráček odejít a že se musíte věnovat pouze turnaj? Jak to je?
Spíše jsme byli tým pospolu, vždycky po zápase, tak jsme se scházeli s rodinami, když se na nás přišli podívat a poté jsme měli jeden den, když už jsme byli na Čeladné, protože tam jsme spali, tak jsme měli jeden family day, kde za náma mohl kdokoliv z rodiny přijít a tam jsme s něma strávili třeba 2 hodiny. Přátelé, probrali jsme pocity po aktuálním šampionátu mistrovství světa žen ve florbale. Probrali jsme také to, jak vypadá klasický den sportovkyň a za maličkou chviličku se podíváme na to, jak se pracuje s psychikou ve vrcholovém sportu. Sejdeme se na freši. Sejdeme se na freši. Jirka, Radek a jejich hosté. Sejdeme se na freši. Bavíme se s Nelou Sýkorovou o mistrovství světa ve florbale, které proběhlo velmi úspěšně pro Českou republiku tady v Ostravě a v Brně. Nelo, psychika na takovém turnaji asi hraje možná někdy větší roli než samotný výkon, protože ta hlava, když má nějakou obavu, tak tě nepustí to tělo tím pádem. Jak s tou psychikou pracujete? Máte nějakého profíka, který vás tam uklidňoval, který vám před zápasem říkal nějaké zaříkávací formule? Určitě souhlasím s tím, že ta psychika má obrovskou roli v tom, jak potom ten tým působí, jak hraje. My nemáme konkrétně jednoho člověka, ale je to věc, kterou jsme v týmu probírali i s trenéry a řešili jsme to, co by nastalo, kdyby během zápasu cokoliv se může stát a myslím si, že jsme na to byli všechny připravené. A co když nastane to kdyby? U tebe osobně máš nějakou speciální formuli, nějaký nakopávač psychický, psychologický, který tě vždycky posune přes tu vlastní pochybnost? Je to vždycky těžké, když už by se stalo, že bych třeba způsobila gól soupeře nebo něco takového. Je třeba nebo já si to tak aspoň říkám, že prostě ta hra jde dál. My jsme tam měli taky nastavený mindset next play. Prostě cokoliv se pokazí, tak jedeme dál, nic se neděje a s tím jsme do toho vždycky šli. To mi připomíná, že Petr Čech, fotbalový brankář, se nechal slyšet, že ať je skoro jakékoliv, vždycky v hlavě má nastavené skoro 0-0. To si měla, Nelo, taky nastaveno takhle, protože já, když se dívám na jakýkoliv zápas, ať už váš nebo hokejový, tak mám daleko větší nervy, že se něco nepodařilo, než asi ten hráč nebo hráčka. Tak ty, když třeba něco pokazíš, tak co? Ty jedeš dál a máš tam třeba 0-0 nebo next play, nebo jak to tam máš nastavené, teda ty osobně? Když hraju, tak určitě to mám přesně tak, jak říkáte, prostě všechno jde dál. I každá třetina, všechno prostě odznova. Je úplně jedno, jaké to skoro je v ten moment. Prostě hrajeme celých 60 minut tak, jak jsme hráli od začátku. A samozřejmě, když jsem byla spíše na lavičce, tak jsem to vnímala trošku jinak. Naopak jsem z toho byla víc nervózní a úplně chápu ty diváky, kteří z toho jsou nervózní taky. Ne, to se nedá vydržet, nedělejte nám to a hrajte tak, že nasázíte hned góly, ať jsme v klidu. Ale ne, jasně, je to sport, ale co se týká třeba lámání zápasu, rozhoduje více fyzička nebo právě ta hlava? Fyzička je určitě důležitá, protože bez toho byste tam nic moc nepředvedli, ale když už ji máte, což ve většině těch případů v reprezentaci je, tak potom už rozhoduje ta hlava. A za mě je to asi nejdůležitější faktor. Prostě můžete být extra talentovaný člověk, ale když vám to nefunguje dobře v hlavě nebo se vám něco děje, vždycky to jde znát. Když se ten zápas nevyvíjí úplně pozitivně, tak mě vždycky zajímalo, co se řeší v kabině a jak se vůbec chovají trenéři. Tak vždycky přijdeme do šatny nejdříve hráčky, něco si řekneme mezi sebou, kapitánka nám třeba něco sdělí a vždycky je to o tom se podpořit. Nikdy to není kritika, samozřejmě je třeba si říct ty věci, co jsme udělali špatně, ale opravdu jde o to se podporovat vzájemně a potom, když přišli ti trenéři, opět to bylo takové, že něco jsme třeba udělali špatně, ale nevadí, jedeme dál a prostě to zvládneme. Tvůj nejlepší zážitek z aktuálního šampionátu? Asi to bude. Samozřejmě Brno bylo také skvělé, ale ta Ostrava je pro mě přece jenom doma, jako opravdu doma, takže finále mistrovství světa, když jsem tam viděla to množství lidí, tak to bylo asi něco neuvěřitelného. Já myslím, že to sledovali i ti, kteří nikdy neviděli florbal, ať už naživo nebo i v televizi, protože to byl neskutečný zážitek. Takže za ten zážitek moc děkujeme. Nelo, nejenom tobě, ale celému týmu. A my se za chvilku budeme bavit o jednom zajímavém turnaji, který se teprve chystá, protože mistrovství světa proběhlo, ale tohle vám chceme říct za chvíli. Sejdeme se na freši.
Sejdeme se na Freši. Jirka, Radek a jejich hosté. Sejdeme se na Freši. Sejdeme se na Freši, dnes speciální díl, kde si povídáme s Nelou Sikorovou o tom, jak probíhalo florbalové mistrovství světa žen 2025 v Brně, ale samozřejmě také u nás doma v Ostravě. Nelo, kde se dneska ženský florbal v Česku nachází? Tak po celé České republice, ale troufám si říct, že ty nejlepší týmy se nachází v Praze a Ostravě. A konkrétně u nás tady v Ostravě, tak věřím, že my vždycky saháme po tom nejvyšším cíli. No ten nejvyšší cíl nás zajímá, už trošku se dostáváme k tomu, co jsme avizovali. Co se chystá? Tak za chvíli 24. ledna odehrajeme finále Champions Cupu, což je vlastně turnaj nejlepších týmů Švédska, Finska, Švýcarska a právě nás, Česka. A do toho finále se právě často dostávaly švédské týmy, protože tam ta liga je na jiné úrovni, ale nám se poštěstilo se tam dostat a já se nemůžu dočkat, až si to zahrajeme. No tak to doufám, že aspoň my dva dostaneme nějaké vstupenky. Já teda určitě plánuju přijít. Co ty, Radku? No, těším se, že bych se podíval, naživo je to vždycky lepší. Nevím, jestli jsme řekli přesně kdy a kde to bude? 24. ledna a bude to v RT Torax aréně od 7 hodin. Ale samozřejmě u nás v Ostravě, že? Ano. Nelo, kdyby se mladá hráčka, malá, 10-12 letá hráčka chtěla dostat na vaší úroveň, je to dneska při tak vysoké úrovni florbalu reálné? Myslím si, že nic není nereálné, takže přijde mi, že v dnešní době tak se ten sport celkově posouvá dopředu. Holky mají více možností, ať už z hlediska tréninku, videí a také mi přijde, když sleduju třeba ty mladší holky, takže jsou hrozně šikovné a věřím, že každá z nich, která to chce dotáhnout daleko, tak když pro to udělá vše a bude zdravá, tak to může dotáhnout daleko. No vše, anebo možná ještě víc. Co by tedy mladá hráčka, nebo možná hráč měli dělat více než ostatní, aby právě dostali na superfinále nebo mistrovství světa? Trénovat, pilovat to, co jim nejde, ale i to, co jim jde, protože je třeba se zlepšovat stále ve všem a určitě i dbát na stravu, takže to se potom odvíjí k té fyzičce, když nejste nějak moc těžcí, tak se vám lépe běhá, takže... No a ten trénink je o tom, že právě třeba ty konkrétně více běháš nebo trénuješ techniku hole? Obojí je důležité. Ta technika je možná i náročnější v tom, že to fakt chce více času. Ta fyzička samozřejmě není to příjemné, ale myslím si, že to není nic, co by se nedalo natrénovat. Ta technika někdy je třeba jako najít si místo, prostory, kde to budete trénovat, golmana, na kterého byste mohli střílet a tak dále. Potom se řeší nějaká taktika, ale to už je v rámci týmu. Je to nebezpečný sport, co se týká zranění? Dovedeme si představit lyžování, křížové vazy a podobně. Ale co je třeba nejčastějším zraněním u florbalistek? Ve florbale nejvíce trpí kolena a kotníky jednoznačně. Těch lidí, co už jsem i já viděla se zranit, je mnoho a vždycky mi jich hrozně líto a vidím, jak riskantní to v tomhle tom je a proto se snažím vždycky dělat nějaké kompenzační cvičení, které mi v tom neúplně zabrání. Myslím si, že to, když se vám prostě stane, tak s tím nic nenaděláte, nemůžete to úplně ovlivnit, ale aspoň tomu trošku pomoct tímto způsobem se snažím. Ty kompenzační cviky jsou takové ty nejtěžší, že? Aspoň teda pro mě. Já radši jako makám, běhám, střílím a podobně, ale ty kompenzační nebo rozcvičování, teda aspoň pro mě je vždycky to nejsložitější. Co ty, Radku? My to všichni zanedbáváme právě, takže to je ta chyba. Určitě, já si myslím, že toto je jedna z nejdůležitějších věcí. Samozřejmě není moc zábavná, myslím si, že neexistuje úplně nikdo, koho by to bavilo, ale bez toho to prostě nejde. Nelo, my moc děkujeme za rozhovor, držíme palce i na turnaj, který bude v RT Torax aréně v Ostravě 24. ledna na moje narozeniny, tak to bych mohl dostat nějaký dárek, ano. Že byste to vyhráli, holky. No a samozřejmě děkujeme i za ten zážitek na mistrovství světa ve florbale. Já děkuju moc za pozvání ještě jednou, bylo to fajn. No a teď už by se akorát slušelo říct holky, děkujem. Děkuju moc.
Slyšeli jste dnešní díl podcastu Sejdeme se na Freši kde jinde, než na Fresh Rádiu. Díky za poslech. Sejdeme se na Freši.